Ježiš, to byl tvrdý. Do prdela, ty vole. No. Ty vole, že máš, ne? Ne, to je funk, ty vole, dej to. Já si prdel? Yeah. To víš, to je písniče. Ale mi nejde, že chci zotočit, nebo jak? A hovně. Já si prdel, ne? Já to jsem si zadal radši. To jsou trošku liťáky, ne, vole? Jdi do prdel. Nebo jste debil, jste debil, ty vole, já jsem se debil. Я тут вчера влакал.